A nyní dovolte... Nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Stránský. Martin Stránský je známý český herec, ale má takovou zvláštní, bych řekl, cestu v té kariéře. V ní ten váš hlas sehrál dost klíčovou roli. Fakt. No. No ne, tak, že jo, aspoň co já tak jsem sledoval, tak on samozřejmě, takový hlas je vždycky vzácný. Nikdy jich není moc. To je pravda. Měl to tady pan Moravec, teď tady budete vy úřadovat, ale... No a tak vy jste to tak musel poznat taky, ne? Že jste daboval a čím dál větší role a pak seriál. Jo, jo. Máte pravdu, no. Tak ono to začínalo poměrně dost nahoře, bylo to takový normální a postupem času ten hlas klesal. No já vím, ale ono samozřejmě není to jenom věc hlasu, taky jak s tím člověk umí zacházet, ale vy jste dělal řadu seriálů a hlavně jste měl ten slavný doktora House, ne? No. To jsem já, no. To jste vy. To jsem já, český doktor House. No, ale tak vy máte těch figur plno, ale to byl vlastně nejdřív hlas, ale pak jste začal hodně hrát i v seriálech a tak dále. Ale přitom jsem koukal, že vy jste nebyl ten, co by se dral do Prahy, to je docela zajímavý. Jste začínal v Jihlavě, že jo? Já jsem začínal, protože jsem Jihlavák. Jste Jihlavák, váš pan otec tam vlastně byl významný herec v Jihlavě taky, že jo? V Horáckém divadle. No, ano, správně. No, takže vy jste tam začínal jako malej a pak jste se ovšem přeonačil na Plzeňáka. Pak jsem, já říkám, že jsem vlastně naturalizovaný Plzeňák, protože to tak nějak prostě vzniklo, ale já jsem šel i na tu školu s tím, že prostě chci vypadnout na oblast, že nechci být v Praze. Jo, a proč se vás tam uvedlo? Já mám totiž pocit, že na oblasti se člověk to řemeslo naučí nejlíp. To asi jo, no ale zas Praha je krásná, že jo? Na něco jo, ale... Na život. Na život se vám nezdá, jo? Ne. Jako proti Plzni třeba? Proti Plzni si myslím, že Praha teda fakt trošku prohrává. Jako v čem? No jako v tom, že když jdete po ulici, tak nemusíte chodit takhle, abyste se někam dostal. A kudy chodíte po Praze? No já právě už nechodím, já jenom jezdím. No ne, já takhle nešel leta. Fakt. A zkoušel jste vyjít mezi lidi? No, takhle jdeme. Takhle. To můžou chodit akorát basketáci, ne, který chodí nad těma lidma takhle. Ne, prostě normálně jdu, ale tak samozřejmě líp se chodí v noci, to je víc místa. No, to je pravda. Ale že by tady bylo zase takhle narváno, to bych neřekl teda. No, jsou denní doby, kdy to takhle je. No tak to víte. Pravda, na těch exponovaných místech. To no. Víte, je to velkoměsto. Je to velkoměsto. To ta Plzeň není, no. Ale... No ale v Plzni hrajete, přitom dojíždíte taky do Prahy, že jo? Hrajete v Praze i v Plzni. Tak ono se to zlepšilo díky té dálnici, ale stejně je to docela zápřah, ne? Pracovně, když ještě k té práci přibude tohle. A jezdíte asi denně, ne? Jezdím skoro denně, víceméně, ale zase jako ta dostupnost je víceméně hodina a čtvrt na místo určení. To se zlepšilo. Co vy děláte tu hodinu, když jedete? V tom autě? Snažím se nepotkat s nějakým bláznem na silnici. Ne, ale já myslím, jestli něco posloucháte, protože když je to denně, tak to je ohromný nápor na psychiku. Občas jo, to máte pravdu. No. Ne, je fakt, že třeba v noci jsem tam poslouchám nějakou audioknížku, většinou teda poslouchám rádio. Pozor, vy jste ale hvězda audioknih. No, no ne, tak vy jste dostal několik cen taky, že jo? Za čtení. No, pravda, no. Taky jste načetl Steve Jobse. Taky jsem načetl. Zatím asi možná nejdelší audioknížka v dějinách. To taky, to načítání knih, to teda upřímně obdivuju. Protože jako kolik stran mělo to nejdelší, co jste načítal? No úplně nejdelší byl asi Eragon, protože ten jako čtyřdílná bichle vyšel na nějakých 117 hodin. Ježiš, a ten Steve Jobs jako samotný solitér vyšel na nějakých 27.
Tak vy hrajete teďka už pozitivní role, že jo? No, vesměs. Vesměs. Což může souviset právě s tím hlasem, protože on ten hlas, to je prokázaný, on působí pozitivně na ženy, víte o tom? Ne. Já dokonce, kdybyste neměl tolik práce, tak bych s váma zkusil takovou audioléčbu, že byste na ty ženy mručel chvíli a na ženy to působí jako afrodiziakum takový. To jste nepozoroval? No. Ne. Ne? Ne. A to máte nějak ověřený? To je tutový, ale to jste nějaký hodně nevšímavej teda. To jste nezjistil tak, když s nima mluvíte, že jako některý tak jako tajou? Jako zjihnou. To jsem zjistil. No tak dělejte tady, ale no. Pardon, no tak vaší paní se to taky asi líbí, ne? Já myslím, že mojí paní teda jsem asi na hlas neutáh. A co máte lepšího než hlas? To byste se jí musel zeptat, ale myslím si, že hlas asi ne. Ne? A víte co, já myslím, že já kdybych s vaší paní mluvil, tak podvědomě bych měl tendenci mluvit taky hodně dole, abych jí nepřišel jako nějaký cvrček takový. To by mě zeptal, ale vy jste teďko nedávno ženatý, vy jste si počkal mezi prvním a druhým, že jo, ženěním. No to máte pravdu, no. No, víte co mě zaujalo, vy máte, vaše druhá žena je právnička, že jo? Ano. A první taky nebyla z oboru, že jo? Ne, ne, ne. To je zajímavý. A máte nějaký výhody, že to není herečka, protože já jako tohle neznám. Myslíte si, že to je lepší? No na něco určitě, jo. Jo, no na co, na co? No tak oni, dámy promenou kolegyně, teda některý bývají trošku hysterický, že jo? Jo, to nevím, o kom mluvíte, ale to je... No. Ale... Jste žádnou nepotkal takovou? Herečky, jo, ale ne hysterický. Ne, ne, fakt ne. A nebo jsem tak je uklidnil. Už nás jsou všechny v Plzni a vy tady v Praze máte klid. No. Ne, ale tak pozor, ona, tak to zase nevíte vy, ona herečka v divadle je něco jiného než herečka doma. Ale pokud byste chtěl vědět něco o herečkách doma, se mě zeptejte, já vám to pak řeknu. Ale já se vás ptám, jaký to je mít neherečku, protože si myslím, že v něčem to může být výhodný a v něčem trošku nevýhodný pro herce. No tak podle mě je to výhoda v tom, že skutečně nemá cenu tahat práci domů. Protože to si prostě jakoby... No ale my si doma nehrajeme, jako. Aj. Ale nemusíte probírat ty problémy, které jsou v tom divadle, že jo? No to jen takhle, no. No ale tak probíráte, co je v advokátní kanceláři, nebo ne. Nic? Nic. Vy přijete domů, oba jste ticho. Ale ne. To by s tímhle hlasem bylo škoda. Ne, povídáme si normálně, ale povídáme si o normálních věcech. Když říkáte, že hlas nebylo to asi hlavní, čím jste jí zaujal, tak co si typujete, že bylo to hlavní, čím jste jí zaujal? Tak já myslím, že jsem takový velmi... Teď vůbec nevím, jak to mám říct. Řekněte to na plnou hubu. Na plnou hubu. Jak chcete. Tak možná, že jsem třeba zábavnej taky. Až vám takhle? To možná nepřipadá, ale třeba jsem. No ne, nebo minimálně jste měli jeden vydařený večer, že jo? No, od kterého se to všechno odvinulo? No to stačí, oni pak celý život čekají, než bude druhý, no a mezi tím člověk... Člověk sejde společně, takže ztratí na zábavu chuť, že jo? No ne, tak pokud byste byl zábavný, tak to je jasný, že jo? Tak to samozřejmě já to tady takhle nemůžu odhadnout, ale je to odpověď, která to vysvětluje dobře, no. No a třeba dovolená, co je taková ideální dovolená vaše spaní teda? Dovolená ideální spaní, no to by byla na motorce. Na motorce? Mm-hmm. Jako daleko? Nemusí to být úplně daleko. Jsme teďka s jedním kamarádem úhlavním, tak jsme podnikali takový docela zajímavý výlety, že přijedeme do Plzně na motorkách. Tady to naložíme na autovlak. Aha, jo, jo. Dojedeme do Popradu. Ano. Přes noc, tam vystoupíme ráno v 6. A už se touláme po Slovensku 4-5 dní a po ose prostě jdeme zpátky až do Plzně. Úžasná dovčka. To musí být krásný, obzvlášť, když jste řekl, že s kamarádem. Mm-hmm. Čili paní je doma, vy zatím si... Ne, paní jde s náma. Paní byla s váma? Paní byla s náma. Jo, takhle, to je krásný. No. To já nejsem schopný vůbec tohle dopřát nikomu. Proč? Já nemám tu motorku, ani mě to nebavilo takhle, teď ona je zima už taky, že jo? No tak teď už ne, ale v létě to. No v létě, jakž takž, no, ale zase furt na tom sedět a mručet. Na tom se dá, že jako, když máte dobrý sedlo a dobrou motorku, tak dáte 450 km na jeden zátah, není problém. Já vím, no ale řve to, ne, trošku. Ne, tak máte helmu, ne?
No to je další hnusný, že jo. Proč? No ne, se celý to. No kdybyste to neměl, tak jste ofoukaný, já že jo? Já vím. Dutiny, oči, no, uši, no. Proto já nejezdím na motorce, no. Protože to musí jít helmu, kožený, všechno, že jo. No, ještě se zdravit se všema okolo. No, pak jde někdo s trabantem, cinkne do vás a jste pryč, no. No. No a co takový ty, jakých jede vždycky celá parta, to se nepřidáte? Já jsem v tomhle takový no, trošku samotář, jo. Samotář, no. A to jsem koukal, s těma jezdějí i mladý holky, takhle s těma motorkářema. Jsou dost starý motorky, ještě starší motorkáři. A dost mladý holky na těch zadních sedadlech často. Já vidíte, a moje žena si právě vyměnila, že si chce udělat papíry, tak si udělala u tohohle úhlavního kamaráda, tak si udělala papíry. A dospělo to tak daleko, že jsem vlastně jí taky koupil motorku. Čili vy jedete na dvou čoprech už jako? No, teď už jo. Easy Rider. Easy Rider, tak teď jakoby moc těch výžděk nebylo, protože vždycky, když jsme na to sedli, tak jsme zjistili, že Martina je v jiném stavu. Tak zase motorka zpátky do garáže a musela počkat, ale... A vy jste to skutečně zjistila, když jsi sedla? Skutečně, nevím, jestli byste to dal patentovat. No zaplať tak... pánbu, že máte ty motorky teda. Jako těhotenský test, ale... Jo, ona teda protihotný motorka vůbec ideální není, ale pokud se to zjistí před jízdou, tak to je dobrý ještě. Nebo že ta motorka je k něčemu aspoň. Ale auto, na to nejste takový fanda jako na motorky. Auto taky jsem fanda. Jo, no. A vy jste takový teda jaksi mužnej, ale motorovej typ, jo? No mě baví věci, který dělají nějaký kravál, no. Kravál? No jo, no tak to patří chlapovi některýmu. A monovi tím hlasem taky děláte kravál trošku, ale takový krásný, že jo. A vy byste nešel třeba do Prahy do divadla, jako? Teď mi řekněte, proč. Se mě ptáte, jo? No, no. Já myslím, protože... že jako člověk má měnit místo, když si polepší. No. Buď pracovně, nebo finančně, nebo nějak jinak. No, tak polepšil byste si s městem. To říkáte vy. Začal byste konečně žít ve velkoměstě. Tím byste začal. Objevil byste půvab velkoměsta. Tu anonymitu myslíte? Pár divadel je tady taky dobrých. Jo, no, samozřejmě. Jo. No tak kdyby to bylo některý z těch, tak byste si nepohoršil. Bylo by to stejný jako to plzeňský. Ale v tom případě to nemá smysl měnit, ne? No, tak když nechcete, já vás přemlouvat nebudu, že jo. To je vaše věc. Ostatně, když jste dovedl zahodit Jihlavu jako by nic, přestože jste se tam narodil. Já jsem ji nezahodil jako svoje rodné město. No jako jste v Plzni. Jsem v Plzni. No, takže Jihlava vám je jedno. Tak tady na může se to brát tak, jako že třeba Jihlava by byla malá? Ale. A Jihlava je zrovna milý město. Jihlava je krásný město, ale no. Bohužel třeba já mám Jihlavu rád, hned po Praze. Nepřijde Jihlava, to je vaše. Děkuju. Dal jsem vám o něco méně než sobě. Ale já vám doleju. No, děkuji. Ale Jihlava mě, to jako takhle zahodit Jihlavu je hnusný něčím. Takže na mě nedělejte, že jste takový plzeňák jako zahrob. Já jsem ji nezahodil. Jihlava vždycky bude mít v mým srdci bude vždycky v mém srdci, místo. Ale nikdy jsem tam už nebyl teďko, no. To není pravda. Kdy jste tam byl naposled? Naposled asi před rokem. A před kterým rokem? Dobře, v loni. Ne, možná před prázdninama jsme tam hráli. No, že jste tam hráli. No. No, ale sám si tam nejedete projít se po místě, kde jste se toulal jako kluk, že jo? Tak teď lžete. Byl jste tam? Byl jsem tam. Po těch místech se takhle projít. Teď jsem se tam byl projít naposled, když se mi povedla teda neuvěřitelná věc, jak střídám občas i ty auta, tak se mi povedlo natankovat něco jiného. Nalil jsem si do dýzlu benzín. Jo, na protažení. Na protažení. Teda myslím peněženky jako. No to taky, protože jsem si natankoval asi 28 litrů toho naturálu do toho dýzlu. No, to je lahoda. To je lahoda. Naštěstí vedle té pumpy byl nějaký autoservis, kde teda mi vyšli vstříc, pomohli mi, skoro kosti teda neměli jakoby volnou kapacitu, takže zavolali nějakýho chlapíka, který se tím živí, ten to všechno vycucnul. Jestli na to nemají specializovanou tu pumpu.
Jakože měli přeházený hadice. Měl přeházený a tenhle chlapnet, já vám to udělám. Ne. Za to fakt si můžu sám. Jo. Protože jsem řešil kluka, který něco vykřikoval, do toho chtěl pes ven z auta se vyčůrat, tak toho jsem pouštěl. Po paměti jsem prostě hrábnul po té první pistoli, kterou jsem potřeboval, a ona byla zrovna ta špatná. Ale zkrátím, trvalo to asi 3 hodiny, než se ten chlapíček s tím vyrovnal, vyluxoval mi celý auto, ku podivu, ještě takový navíc, takový bonus. Objevil tam takový ty airsoftový kuličky. Tak se mě ptal, jako jestli s tím mám něco společného. Přitom toho byla fakt halda. Aha. A já jsem říkal, že ne, že to musí být potom majiteli, co to měl předtím. No nicméně prostě zdrželi jsme se o 3 hodiny a odjížděli jsme z Prahy, jeli jsme na Moravu a chytli jsme nějakou štavu na dálnici. Tak jsme to, že to objedeme po starý a jeli jsme trošku jinýma oklikama okolo Humpolce, ale z druhé strany a skončili jsme v Jihlavě, protože malej... Tak tohle je úplná katastrofa. Přestal spát a chtěl běhat, tak jsme jako, že se pojďme projít po Jihlavě, tak jsme nakonec chodili po Jihlavě. A teď jste to tady přiznal veřejně, že jste se tam dostal jenom náhodou, protože jste omylem nabral benzín místo nafty, jinak byste se tam ani nezastavil. Ale zase třeba jako jsem si všiml, že občas třeba u nás v Plzni třeba takový ty popeláři nebo ty čistící vozy, jakože jezdí ráno. U vás? No. Tady třeba dost často se mi stane na Malostranském náměstí, že třeba v jednu odpoledne jako jedou popeláři. No tak, aby nás ráno nebudili, že jo? Jo. Za těma popelářema jede 6 zoufalců v autech, pak jedou 2 tramvaje. No to jsou ty, co od někud přijeli a spěchají domů a... My tam tudy nejedeme, protože víme, že jsou tam teď popeláři, že? No, a zoufalci z venkova tam dělá, jako... Saně koukáme z okna, ne, život v Praze je krásný, stavte se někdy. Jo, zvažte to. Martin Stránský.